dál ty dopravní prostředky. Představte si, že nám nechal tamhle zaparkované nákladní auto. Jestli pamatujete, kde se ty dopravní prostředky pohybují, kam pak asi patří, pojďte, umístíme na správnou desku, položte tam dopravní prostředky, sedněte si k tomu, tam, kam jste umístili dopravní prostředek. Tak, Lonko, kde pak asi, kam pak asi to patří? A kde pak je ta mašinka? Po koleji, podívej, kde pak máme koleje? Varušku, sedni se a kočičku si podej. Každý jste se vybrali dopravní prostředky, vidím, že jste umístili skoro všechny. Ale představte si, že nám tady něco zbylo. Kdo pak má dopravní prostředek v ruce? Nikdo. A komu pak zbylo v ruce nějaký obrázek? Štěpánku, co máš v ruce? Hrušku. Hrušku. A je to dopravní prostředek? Ne. A co to je? Pověz nám. Ovoce. Ovoce, jakou má barvu? Žlutou, tady. Ano. A myslíš, Štěpánku, že patří někam mezi dopravní prostředky, které tady dneska máme, o kterých si povídáme? Nepatří. Tak mi dej tu hrušku do ruky. Co pak má Větuška? Balón. Balón. Tam patří balón. Co to je balón? Hračka. A patří hračka balón mezi dopravní prostředky? Nepatří. Tak ukaždej mi ten balón. Co Baruška má? Co pak tam našla Baruška? Kočku. A děti, jak dělá kočka? Ano. A patří kočka mezi dopravní prostředky Baruška? Nepatří. Proč ne? Protože by jistalo auto. Ano, protože kdyby ta kočička, podívejte, Baruško schválně zkus tou kočičkou jít tamhle k silnici. A myslíte, že na té silnici může ta kočička chodit? Ne, proč ne? Zajelo auto. Protože by zajelo auto. Tak my tu kočičku zachráníme, ano. A já si ji takhle vezmu. A dám ji sem takhle tomu domečku, aby tady měla kde bydlet. Aby nám náhodou nezajelo někde nějaký dopravní prostředek. Štěpánku, kde pak asi je to letadlo, kde má být? Takže, Štěpánku, řekni nám, co pak to máte za dopravní prostředky tam? Letadla. Letadla. Kde se pohybují? Ve vzduchu. Ve vzduchu, výborně. A střílí na sebe i třeba. Třeba, ale to jenom... Vojenské. Jenom vojenské, ano. Lodě, kde se pohybují? Na moři. Na moři nebo ve vodě, ano. Tak jedejte do vody, ty dopravní prostředky. Já pro vás mám hádanku. Dobře poslouchejte. Pojďte tamhle blíž k tomu našemu rádi. Protože vy budete mít hodně těžký úkol. Posaďte se tady. Vy bude vědět. Dá ruku nahoru, ano, co to je dopravní prostředek. Auto. Dáňa měl ruku nahoře. Dáňo, řekni nám, co to bylo, to dopravní prostředek. Auto. Výborně, auto. Tak, já vám to teď pustím a jsem zvědavá, jaká auto tady budou jezdit. Pozor, tamhle máme jednu překážku a i jiné překážky. Máme tady tu naší vodu, máme tady oblohu, máme tady co ještě? Koleje. Koleje, ještě něco? Silnici, takže tady chci jít jenom sama. Auta! Jedeme, pažte jaká jste auta. Nikam odletět, že? Všechna by byla rozbitá. Jo. Pozor, další hádanka.
Já nevrátlo! Štěpánek na mě křičí, ale Matýsek se vždycky hlásí a Matýsek mi to řekl. Co to je, Matýsek? Matarka. Matarka. Mašina, ale říkáme si to jinak, jak tomu říkáme ještě jinak? Metro! Lokomotiva! Lokomotiva, za lokomotivou jede? Vagóny. Vagóny, ano. A vezme toho ta lokomotiva ty vagóny? Lidi! Nebo? Uhlí! Uhlí může vést náklad, ano. Tak jak pak asi mi ukážete, jak asi budete jezdit tu mašinu? Opatrně pěstí pomalu. A k čemu potřebujeme ty vesty my? Aby třeba nás viděli v noci, když je tmá, viď Martínku, tak ty pásky si dáme na co třeba? Na ruku. Na ruku. Na ruku, ano. A nebo třeba toho smajlíka? Na baťoch, nebo na tričko. Ano, abyste byli vidět, aby vás to auto, nebo pan řidič co? Nesrazil. A na co potřebujeme ty vesty na vycházku, děti? Aby nás viděli. A kdo aby vás viděli? Řidiči. Řidiči, ano, správně. Tínek a Štěpánek půjdou k silnici. A Domča půjde tady Klaunce. Pojď, Domča. Matýsek a Alešek dostanou úkol. Každému dají jednu tušku. Alešku. Přeškrtnout křížkem to, co na ten dopravní prostředek nepatří. Ano, to, co je divné a nemá to tam být, co tam nepatří na ten dopravní prostředek. Tak. A kdo to bude mít? A už je tam oči, nohy, zlomeček a listy. A nohy tam nepatří, osy tam nepatří. Výborně, správně. Správně jste to označil. A jaký to je dopravní prostředek, Lonko? Auto. Lonko? Auto. Auto. A může řídit auto kočička? Ne. Proč ne? A protože, aby nemá hlavu. No, protože kočičky asi řídit auto neumí, že? Jenom pohádce možná někde. Správně. Co pak to je, ale? Kytiska tam nepatří. A co pak to je na tom obrázku? Semafor. Semafor, správně. A ten semafor je pro chodce, anebo pro řidiče? Pro chodce. Pro chodce, ano. Řidiče a pro chodce. Ne, jenom pro chodce, protože tam jsou co? Lidi. Panáč. Panáči. Ano. A jsou tam správní panáčci na tom obrázku? Ne, kosisky. Tocta a zajíc. Martinku, co tam je? Tocta a zajíc. Myslíš, že to je zajíc? Může to být zajíc, kočka, ano. Bez. A na opravdickém semaforu pro chodce je? Panáce. Panáček. Panáček jaký? A on je ještě než zelený nebo červený. Ano, a jeden, ten zelený, co? Stojí nebo jde? Jde. A ten červený? Stojí. Tak a teď Štěpánek řekne, co tam je špatně na tom obrázku. No je tam špatně, to jsem udělal já. Štěpánku, ale já nechci slyšet, co to je to. Řekni nám jednu věc, která tam je. Tohle je špatně. A co to je tohle? To je myš. Ne. Ne, koška. Kočka. A to je špatně. Může to být i myš. Míšo, co je ještě špatně? K
kytička, kytička jsi... tam nepatří, vy. Martinku, co ještě tam je špatně? Co tam ještě je špatně? Zajíc. Zajíc, ano. A Domčo, co ještě tam je špatně? Klobouk. Klobouk a auto, ano, to tam nemůže vyset, že ne? Marta a Domča už vidí vše, co je na silnici. Papísku, dejte to tady na stranu, na zem, můžete to tady položit. Tak, Dětušku, dejte do toho nákladního auta. Ano, Štěpán. S čím? S tím odlečkem. No, můžeme si to vzít třeba ven potom, ano? Tak, a pozor, pozor. Představte si, že tady byl takový šotek. Víte, kde je šotek? Ne. Nevíte, kde je šotek? Já vím, no, skřítek. No, to je takový skřítek, ano. A ten nám tady někam schoval dopravní prostředky. Auto. Takže pozor, dívejte se dobře. Auto. A kdo hodí nějaký dopravní prostředek, tak si k němu půjde stoupnout, ano. Co našlo, Martine? Auto. Kde jezdí? Výborně, to má barvu. Správně. Co našel Míša? Ano. Našel si vlak. Já ti to sundám trošku níž takhle, aby si mohl podívat. Tramvaj, správně. Kde jezdí tramvaj? V Praze. V Praze, ano, nebo i v Mostě, že jo? A po čem se pohybuje? Správně. Motorku a tady. Kde jezdí motorka? Taky na silnici. Správně. Metro, správně. Kde jezdí metro, kluci? Pod zemí. Pod zemí, ano. A po čem? Po čem se pohybuje? Po koleji, ano. A v jakém městě jezdí metro? Kdo si pamatuje, v jakém městě jezdí metro? Marťo. Praze. Správně. A Praha je co? Ještě naše? Ještě město. Výborně. Kde se pohybuje letadlo? Ve vzduchu. A je to správně ve vzduchu takhle? Jo. Opravdu ten šotek to tam bylo správně? Jo. Dál teď. Tak, co našla Lalka? Našla něco? Ta našla motorku, že? A já myslím, že jsme na něco zapomněli. Hledejte, hledejte. Moment, rychle. Na vibrátor! Tak Štěpán, přines nám ho. Štěpán, a ještě moc? No, tak to jsem přinesla. Tak, co pak to je teda? Traktor! Kde jezdí traktor? No, a nebo kde může být ještě? Na trase. No, na poli. Na poli, ano. A kde pak nám je to loď? Po vodě. Po vodě. Tak, dejte mi dopravní prostředky všechny. Něco na té naší záclonie. Co to tam máme asi? Les. Les tam máme. Proč tam máme les? Protože pod zvířátka. Pro zvířátka. No, ale my jsme si to sem dali, protože jste tady jezdili na dopravních prostředcích. A když se blížíme k lesu, tak řidiči musí co? Zastavit. Dávat pozor. Dávat pozor, aby co ta zvířátka neporazila. Ano. A ještě tady máme nějaké obrázky. A číslo. Hasič. A na co to číslo potřebujeme? Ano, abychom věděli, že když někde hoří, tak co uděláme? Zavoláme na tato čísla, která tady máme vystavena. Díváme se, co kdo z vás jste všechno vyrobili a udělali, ano? Tak pojďte, půjdeme nejdříve do ateliéru. Za babičkou, kam jsi jela? Do Německa. Do Německa jela Dětuška na výlet. Kam jel Štěpánek? Já jsem jel. Až daleko, úplně daleko do Německa taky. Taky do Německa. Dáňa jel kam? Do Prahy. Do Prahy jel Dáňa. Tady nám někdo namaloval ještě obrázky, podívejte se, nebo nalepil. Kdo pak tam maloval ten dopravní prostředek? Já. Matýsek, co to je, Matýsku, to dopravní prostředek? Traktor. A ještě se namaloval. Ještě něco vidím, že tam máš. Co to je? Máš to, co to je? Ještě jsme nenamalovali. Poslouchej, on ti to chce říct. Stodola. Stodola tam je, aha. Takže traktor, to je asi u vás na stavku, vy? Tak, a kdo pak dělal, tady nalepoval ten dopravní prostředek? Já. A Barušku, co to je za dopravní prostředek? Autobus. Kam jede ten autobus? Jede do Německa. Všichni dneska jedou do Německa. To ještě letadlo udělám já.
To stíhne zítra, protože dneska už jde za chvíli na výchozbo. Tak Baruško, a to je celá vaše rodina, nebo kdo to tam jede tím autobusem? Nějaký cizí lidi jedou autobusem, aha. A kdo pak namaloval tady ten dopravní prostředí, teď už po co to je? Auto. Auto. Tady má vozík na lidi. Jo, vozík na lidi má. Také myslím, že to je to. To je takový jako dvoupatrový autobus, jo, myslíš. Aha, auto. A to je to vaše auto? Nebo čí to je auto? Nebo jenom tvoje? Vaše? Nebo jenom tvoje? Vaše. A kdo v něm jezdí? Co? Kdo v něm jezdí v tom vašem autě? Co? Nikdo tam nejede, jo. Tak tam ještě zítra, když tak můžeš dodělat, že tam sedí třeba taťka a řídí, vej? Jo, tak si to tady ne. Helikopter, letadlo, žiletadlo, letadlo střílecí a tam a stíhají. Stíhají, da, a ještě tady raketa, raketa a ještě stíhačka. Ano, ale tohle je raketa. Říkali jsme, že to je co? Autobusové, ano, v Praze jsme si říkali. A je to autobusové Praze. Nádraží. Nádraží. Co poskládala? Baruška? Pojďte se. Baruško, co ty si poskládala? Co to je? Metro. A Domčo? Domčo, řekla to Baruška správně? Že poskládala metro. Jo. Kdo pak to byl? Alešek. Alešku, co jsi tam udělal za dopravní prostředky? A jsem tam dal já. Co to je? Sanitka. Sanitka. Matýsku, hele, pojď nám poradit, Domčo, pojď nám poradit, kluci. My nevíme, jestli to udělal Alešek dobře, jestli opravdu ten vlak je tam, kde má být, tam, kde má jezdit. Co myslíte, kde je ten vlak? Ukažte mi ho. Nebo ta lokomotiva spíš. Na koleji. A jede na koleji. Ne. No. Kdo tady jede na koleji? Kdo pak stavil tady hasičskou stanici? My. My dva. Nebo tam byli, jsou lékaři? Ne. Hasiči. A jak je řeknu hasiči, se tohle operáme tu. A Danečko, určitě potřebujeme hasiče. Když hoří. Když hoří, tak je zavoláme. Jestli pak víte někdo, jaké číslo zavoláme na hasiče? No, 150. Nebo 112. Výborně, Matusku, letadlo. Ale protože si ho nestihnul, tak ho když tak zítra doděláš, jo? Necháme si to tady rozestavěné a zítra si to letadlo dostavíš. Ano? Paní učitelka, můžeme se s tím hrát. Štěpánku zítra, jo? Protože teď už děti, koukejte, jak na nás krásně svítí sluníčko. Už se na nás směje to sluníčko. A určitě i všichni řidiči se potřebují provětrat a vystoupit z auta, pořádně se protáhnout. Takže my půjdeme také na chvilečku ven a na zahradu půjdeme, ale ještě si chvíli, na chvilečku pojďte nasedneme na motorky, ano. Tak pojďte honem, kluci, holky, nasedneme na motorky, objedeme celý svět, pozor na překážky. Budou nám to závidět správně. A pozor, motorky nemáme, ale máme auta. A my tím autem a tou naší písničkou odjedeme vedle k Ježičkům, ano. Tak. Tu, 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 auto už je tu. Pojď, mámo, pojď s námi.